ten příběh je docela vtipný, protože v podstatě a v tom příběhu není nějaká jako není nějaký velký zvrat, ale prostě minulý květen, minulý rok jsem prostě a takhle večer jdu do postele a prostě usínám a najednou prostě mě v hlavě zazvoní hlas a já prostě někdy to možná znáte, že Bůh nějakým způsobem promluví a vy prostě najednou víte, že to byl Bůh a tehdy prostě Bůh řekl jenom dvě slova. Udělejte konferenci. A já, že co? Udělejte příští rok konferenci. Si říkám, OK. Tak potom, myslím, že další den jsem měl sraz s Romčou a šli jsme spolu na oběd a já mu říkám, Romane, příští rok asi budeme dělat konferenci. A Romča se ptal, a nějaký téma, a kdy, a kdo tam bude? A říkám, já nevím. Vůbec netuším, ale prostě budeme dělat konferenci. A tak nějak prostě ten čas šel a dneska jsme tady a děláme konferenci. Já jsem za to hrozně moc rád a jsem strašně rád za to, že jsme zvolili přesně tady toto téma, protože Ready to Shine znamená, že na chvilku prostě se nebudeme koukat na sebe a nebudeme analyzovat, jak jsme nebo nejsme dobří, nebudeme neustále přemýšlet, na co máme a na co nemáme, ale na rovinu si řekneme, že prostě naše velké povolání je být světlem pro tenhle ten svět. My někdy tolik času a tolik pozornosti věnujeme nám samotným, úplně na rovinu. Takovou pozornost věnujeme tomu, jestli jsme nebo nejsme dobří a jestli zvládáme nebo nezvládáme. A já bych chtěl, abychom se dneska podívali na to, co to vlastně znamená to světlo, jak se o něm píše v tom našem hlavním verši, který jsme zvolili pro tuhletu konferenci a jak s tím světlem zacházet. A chtěl bych mluvit o tom, s čím to světlo máme spojené a jak ho nechat svítit v naší kultuře. Být připravený svítit je strašně důležité, protože jakmile tuhletu část našeho života odfiltrujeme, najednou absolutně ztratíme šťávu. A ztratíme šťávu protože člověk je stvořený tak, aby přijímal a aby vydával. Člověk je stvořený tak, že prostě potřebuje mít rovnováhu ve věcech, v tom, co přijme a v tom, co vydá. A my tak často mluvíme o tom, co bychom měli nějakým způsobem přijmout. A někdy samozřejmě mluvíme o tom, co bychom měli vydat, ale to se většinou lidem moc nelíbí, že se po nich něco chce. A já vám dneska chci říct, že být světlem je absolutně přirozená věc, která je v DNA každého člověka, co přijal Ježíše Krista za svého pána. To je vaše DNA. A tak do toho skočíme a přečtem si na začátek pár veršů z Matoušova evangelia, z 5. kapitoly. A v podstatě to četl část toho i Tommy. A není žádná asi překvapení, že volím tady tyhle ty verše, protože toto jsou verše, které jste viděli i na pozvánce na naší konferenci. Teď se říká, vy jste sůl země, jestliže sůl ztratí chuť, čím bude osolena? Nehodí se již k ničemu, než aby ji vyhodili a lidé po ní šlapali. Vy jste světlo světa, nemůže být ukryto město ležící nahoře. A když rozsvítí lampu, nekladu ji pod nádobu, ale na stojan a svítí všem, kteří jsou v domě. Tak ať vaše světlo září před lidmi, aby uviděli vaše dobré skutky a vzdali chválu vašemu Otci, který je v nebesích. Jsou tam dvě proklamace, statements, jasné věci, oznamovací věty. Někdy si možná klademe otázku, co mám dělat pro to, abych získal světlo? Co mám dělat pro to, abych byl solí? A odpověď je nic. Protože jsi světlem a jsi solí. Tak jednoduchý to je. Ty prostě seš v momentě, kdy jsi přijal Ježíše Krista, Bible o tobě říká, jsi solí země, jsi světlo světa. Jediný háček v tom je, že je tam naznačeno, že sůl může pozbít tu slanost, že nemusí být slaná, a světlo může být schované pod nádobou. A tam je ten háček. Ale myslím, že nás může povzbudit, že to, že nemusíme nějakým způsobem hledat, kde je to světlo, kde ho mám vzít, nebo kde mám vzít tu sůl, může nás povzbudit, že toto o tobě Bible říká, že jsi. Každý z vás je světlo, je sůl. Otázka je, co s tím budeš dělat.
Když přesolíte jídlo, okamžitě to jde poznat. A nevím, kdo z vás to někdy udělal, my jsme to udělali kamarádovi, samozřejmě odešel na záchod a do kofoly celou solničku. Pak to někdo natáčel prostě a skončilo to teda na mojí mikině, protože to vyprsklo, takže jsem seděl naproti. Sůl člověk pozná okamžitě. V momentě, kdy sníte přesolené jídlo, mě vždycky hrozně baví ta změna v té tváři člověka, když jí něco slaného. To vypadá dobře. Prostě úplně během sekundy se vám změní tvář, najednou vidíte, ty vogo, to je slaný. Sůl je tak pronikavá. Světlo ve tmě, malinkatý světýlko, je vidět na hrozně dalekou, hrozně velkou vzdálenost. Sůl i světlo mají společnou jednu věc a to je to, že jsou velmi jednoduše poznat. A důvod, proč máme tuhletu konferenci je, že se chceme učit, jak být cítit tam, kde jsme. Jak být cítit a jak být vidět, jak zářit tam, kde jsme. A když slyším svědectví od nových lidí, kteří přijdou k nám na Connect a kteří se obrátí, já si vždycky ptám na jednu věc, hrozně mě ta věc zajímá. Co bylo tou hlavní věcí, proč jsi se rozhodl tady přijít a zůstat tady? A řekl bych, že 80% odpovědí, 85% odpovědí v sobě má jeden prvek. Lidi říkají, potkal jsem člověka, který byl jiný. Nebo přišel jsem sem a vy jste byli jiní. On neřekne, cítil jsem, že jste světlo světa a sůl země. A neřekne biblicky ten člověk, ale řekne, víš, já jsem si nejdřív myslel, že jste divní, ale pak jsem si řekl, že jste super. Nejdřív jsem si říkal, to je zvláštní, já jsem takový lidi ještě nepotkal. A potom přišlo zjištění, já to chci prostě. Mně se to líbí. Tohleto světlo a tahleta slanost, to má něco do sebe. Pokud nebudeme slaní a nebudeme svítit, tak můžeme zapomenout na to, že se lidem bude líbit na našich mládežích. Že se lidem bude vůbec líbit, co děláme, jak žijeme. To světlo a ta slanost rozhoduje o tom, jaký naše křesťanství bude a jak ho taky budou vidět lidi okolo vás. Já si někdy kladu otázku, co můj život, tak jak ho žiju, říká lidem okolo mě o Ježíši? Protože vy nastavujete určitý zrcadlo. Říkám si, co je to, co si lidi pomyslí o Ježíši, když se podívají na mě? Protože já o něm mluvím. Já říkám, já věřím v Ježíše Krista. Tím pádem ale na sebe beru určitou prostě zodpovědnost, že to, co budu dělat, tak ti lidi potom pravděpodobně budou vidět Boha. A je tam verš. A nemůže zůstat skryto město ležící nahoře. A víte, a když tu Bibli, tak já si ji představuji. Já si to představuji vizuálně. Všechno. Představuji si, když se píše o nějakém příběhu, že Ježíš někam přišel, tak já zavřu oči a představuji si, jak tam Ježíš přichází. A představuji si, jak se lidi chovali, jak se lidi tvářili v tu chvíli. Protože někdy možná nám může přijít, že Bible je taková sterilní a že to je jenom suchý vyprávění. Ale já si snažím někdy domýšlet v takových těch dobrých intencích, takových těch dobrých hranicích si snažím domýšlet, co se tam dělo. A tak si přemýšlím, co to znamená město ležící nahoře, že nemůže zůstat skryto. A protože mám rád Pána prstenů, tak jsem si vzpomněl na první díl, kdy si Frodo, kdo má rád Pána prstenů? Tommy, vzdušný high five. Tommy má doma všechny díly, ještě v elfštině. A vzpomněl jsem si na první díl, kde Frodo s hobitama jsou na větrově a opíkají si tam ty buřci. A teď je najednou takový záběr, který je prostě několik set metrů od tama a tam je vidět prostě, že úplně zdaleka ten záběr. Tam prostě čtyři hobiti na kopečku, který je hrozně daleko, opíkají buřci a mají tam malý ohýnek a rozlíhá se to prostě do široka daleko a přiláká to 9 na zgulu. Což byly velmi škaredý potvory na velmi škaredých potvorách. Dracích takových, hnusných. Čtyři malí hobiti, co dělali malý ohýnek. A teď si říkám, nemůže zůstat skryto město ležící nahoře. A teď si říkám, město nahoře. A představuju si, že třeba Brno bude na velký hoře. A říkám si, jak moc daleka by to ty lidi museli vidět. Bible o nás říká,
že jsme město nahoře. Carrie Job v tom svým prvním songu zpívala We are a city on a hill. My jsme město nahoře. To světlo, které máme, je neskutečně pronikavé a svítivé. To světlo, které máme, prostě není možné přehlídnout. Let me get an amen. To světlo není možné přehlídnout. A teď fakt nepřemýšlejte nad tím, že ale ve mně nezáří tak moc. To není září toho světla, to je tím, že jsi to světlo přikryl. To se říká jasně. A říkám si, co se teda muselo stát, že nějak nám to záření nejde. A teď nemyslím přesně jako vás, myslím spíš teďka vašeho souseda. A tak si nějakým způsobem si uvědomuju a neustále nad tím přemýšlím a říkám si, kamkoliv kam jdu, tak tam sebou nesu tady tohleto světlo a jsem Boží velvyslanec. A všechno, co říkám a dělám, tvoří obraz lidí okolo mě o Bohu. A nechceme tady hledat nějakou evangelizační strategii. Já vám můžu říct, že když jsem si dělal ty testy takových těch vedoucovských, jakoby, no jsou čtyři prostě oblasti. Evangelizační oblast pro mě byla ta nejslabší. Já nejsem žádný evangelista. Někdy máme pocit, že když káže evangelista, že si řekne, no pro něho to je jednoduchý si tamhle stoupnout někam na střechu a řvát tam lidi prostě čiňte pokání a tak. Já bych to nedal. Já bych to prostě nedal. Já sám nemám rád, když mě oslovují neznámí lidi na ulici. Já nejsem žádný evangelista, ale chceme mluvit o tom, jak vzít Krista všude tam, kam jdeme. A to je pro nás, pro všechny. Všichni jsme solí, všichni jsme světlem. Co s tím? Co s tím? Teďka chci mluvit o druhém principu. Principu církve a světa. A já mám pocit, že možná nám někdy to záření, možná s tím bojujeme proto, protože se naše služba Bohu a naš život pro Boha v naší hlavě omezuje pouze na církevní budovu. Přiznejme si to. Nikdo nemá, nebo prostě možná pokud znáte Boha, nedělá vám problém přijet na bombastickou konferenci a tam zvedat ruce. Já jsem moc rád, že chválíte tak, jak chválíte, ale toto nám nedělá problém. Možná kdyby tady hráli Hillsong, tak všichni stojíme na hlavě a chválíme prostě na hlavě. Protože to je bomba. To nám problém nedělá. V momentě, kdy opustíme církev, tak najednou jakoby se cosi změnilo. Já tomu říkám duchovní tlačítko. Říkám, že každý křesťan na sebe má tlačítko on off. A někdy prostě jdeme a říkáme si, ty vogo, mládež, no dneska mám chváli, tak asi bych se sebou něco měl dělat. Tak pane Bože, prosím tě, požehnej to. A z off se stane on, vejdeme sem, říkáme si, dobrý, on, duchovní tlačítko, pojďme vnímat Boha. A pak najednou prostě odejdu, řeknu si, já jsem unavený, ty vogo, off. A vypnem se. A někdy si říkám, jako kdyby církev byla to jediné místo, kde jsme skutečně aktivní. Skutečně aktivní. A já netvrdím, že je jednoduché nějakým způsobem jít ven mimo církev a tam být úplně stejný. Není to přirozenost každého z nás. Ale chci vám říct jednu důležitou věc. Že církev nemůže ani nemá být cílem a prostředkem, kde se realizuje dar každého z vás. Nemůže a nemá být místem, kde dosáhneme naší seberealizace. Někdy se hrozně vymlouváme na to, že protože nemáme takovou službu, kterou bychom chtěli, proto se nemůžeme rozvíjet a už to jede. Chci vám říct, že služba mimo církev, služba Bohu, a teď zase obrovský napětí, služba Bohu, my si představujeme, že sloužit Bohu znamená, já nevím, být ve chvalách. Nebo být v pořadatelské službě. A já vám chci říct, že vy sloužíte Bohu vším, co děláte. A služba mimo církev je úplně stejně důležitá jako služba v církvi. Úplně stejně důležitá. To, co děláš mimo církev, je úplně stejně důležitý jako to, co děláš v církvi. Tvůj celý život se počítá, nejenom ta část, která je v církvi, nejenom ta část, která v pondělí večer chodí na Connect nebo na vaši mládež, kam chodíte. To je pěkný. Ale co těch zbývajících 6 dní?
Dokud nebudeme mít církev, já nevím, která bude mít třeba 2000 lidí a kde budeme provozovat nějaký komunitní centra, všechny možné služby, tak není možný, aby každý z nás sloužil přesně tím, co je jeho nejhlubším snem. Někdy prostě člověk začíná tak, že jde pomoct tam, kde to je potřeba. Já jsem začínal prostě vést mladý děti na Royalu a jenom věřím, že to, že jsem věděl, že nemůžu jinak a že to je Boží povolání pro můj život, tak jsem se potom dostal do mládeže a začal jsem se podílet na vedení mládeže. Ale církev nemůže být místem, kde budeme hledat svoji seberealizaci a nemůže to být jediným místem, kde budeme skutečně aktivní pro Boha. A to je něco v našem myšlení. To je něco v našem myšlení. Já si říkám někdy, jak kdyby jsme neměli skutečně v sobě zakódovaný to, že mimo církev se dá vůbec Bohu sloužit. Že mimo církev, mimo tady Životského 10 můžete něco obrovského udělat pro Boha. Možná jenom tím, jak se chováte. Možná jenom tím, jaká je vůně vašeho života. Jenom možná tím, jak mluvíte, jak prostě jednáte s ostatníma lidma. Že už to samotné je služba Bohu. Nesmíme naši touhu po uplatnění v tomhletom směru směřovat jenom na církev, protože pak někdy zapomínáme žít život s Bohem mimo církev. A víte, když se církev trochu uzavře do sebe, tak se začínají řešit blbosti, nepodstatné věci. Nevím, jestli jste to někdy tak viděli, že prostě jste byli možná v nějaké mládeži nebo v nějakém sboru a protože tam nepřicházeli dlouho nějací lidi, tak začala určitým způsobem taková ponorka. Najednou prostě ten začal řešit toho a ten má moc zrzavý vlasy. Promiňte, jestli je tady někdo má zrzavý vlasy. A já jsem sám byl zrzavý, když jsem byl malej a jsem na to hrdej. Takže začne se řešit, že má někdo moc blondětý vlasy. Nebo moc černý vlasy. Nebo tamten, že prostě, že se málo sprchuje. A nebo sprchujte se. Ale prostě začne se řešit. Začnou se prostě řešit maličkosti. Začnou se řešit blbosti. A začnou se vytahovat ty věci. A začne to najednou. Najednou je to, jak kdybyste v ledničce, kdybyste ji nechali prostě. Nám se jednou stalo, že jsme, já prostě velký inteligencem, jsem prostě chtěl šetřit prout a vypl jsem prostě z proudu ledničku, když jsme jeli na Ukrajinu na týden. A pak jsem se dvakrát pozvracel při tom, jak jsem vynášel ty věci. Prostě někdy, kdybychom nechali prostě to místo, nebo církev, nebo mládež se nechá dlouhou dobu prostě vykysnout, najednou se řeší blbosti. Najednou ty věci hnijou, najednou to tam cítíme ty rostlinky, jak tam rostou. A ne ty pěkný rostlinky, ale takový ty smradlavý. A najednou se začne řešit, ten má službu, ten nemá službu, ten je aktivní, já nejsem aktivní, ten je lepší, on je hezčí, ten má víc schopností a proto si ho lidi víc všímají. Začínáme se litovat, začínáme prostě věci svalovat na ostatní. Je to tak nebo není? U vás ne, ale vždycky, když se rozlívá Boží milost, tak lidi orientovaní do církve brblají. A nám tady někdo ruší náš pořádek a náš klid. A lidi, co mají rádi to církevní pohodlí, takovou tu, a já to taky, já jsem si s Tomem plácel, když to řekl, protože já to nesnáším. Já to nesnáším, když je někdo prostě totálně uspokojený s tím, co je, protože já nejsem evangelista, ale já si říkám 80 tisíc studentů. Nebudem tady machrovat, že nás na mládež chodí 80, ne. 80 tisíc studentů v tomhle městě, na co si to hrajeme? Musíme něco dělat, lidi. Sorry, ale prostě takhle to nejde. A nemám rád prostě, když je někdo zaměřený na to pohodlí a takový lidi nemají většinou rádi tu špínu, nemají rádi divný lidi. Víte, co řekl vám tajemství? Když se vám zvlečí mládež, začnou tam chodit divní lidi. Začneme řešit to, že nám chodí tady sem tady tihleti noví lidi, kteří jsou prostě divní a toto, a tam přišel někdo, kdo kouří a toto a viděl jsem, to mi měl, myslím, že obrázek na Facebooku, který říkal, měj soucit s těma, kteří řeší jiným způsobem, než řešíš ty. Jako někdy odsuzujem toho člověka, který přijde a kouří, no, ale kdybychom se upřímně podívali dovnitř sebe, neděláme stejně blbý věci? Nezávidíme někdy? Nelžeme?
Nesuďme jednoho navzájem. Nevíte, čím ten člověk prošel, nevíte, čím ten člověk prochází. Každý z nás padá v jiné oblasti. Ježíš byl jiný a lidi na něho taky brblali. Brblali na něho v jednom známém příběhu, o kterém se píše v Matouši v 9. kapitole. Matouš 9, 9 až 13. Když šel Ježíš odtud dál, viděl v celnici sedět člověka jménem Matouš a řekl mu, pojď za mnou. On vstal a šel za ním. Když potom seděl u stolu v domě, hle, mnoho celníků a jiných hříšníků stolovalo s Ježíšem a jeho učedníky. Farizové to uviděli a řekli jeho učedníkům, jak to, že váš mistr jí s celníky a hříšníky? On to uslyšel a řekl, lékaři nepotřebují zdraví, ale nemocní. Jdete a učte se, co to je milosrdenství chci a ne oběť. Nepřišel jsem pozvat spravedlivé, ale hříšníky. A já když přemýšlím někdy nad tou uzavřeností někdy církve a těch našich mládeží, tak si říkám, úplně si někdy jsem tohleto četl, pamatuju si ten moment, když jsem to četl před několika měsíci, začal jsem se takovým zvláštním způsobem chvět a začal jsem přemýšlet nad tím, co děláme my a co dělám já jako vedoucí. Jestli dbám na to, aby se naše mládež fakt starala o ty, co potřebují, aby se starala o nemocný. Jestli náš Connect je místem, kde mají místo nemocní, ti, kdo mají nějakou potřebu. A jestli se na ně nedíváme skrz prsty. Jestli pro ně máme dost otevřené srdce, tak jsem se snažil o tom trochu víc kázat. A přednedávnem jsem narazil na obrázek, který už jsem znal, ale v tu chvíli jakoby mi znovu ukázal takovou naléhavost toho, co v sobě ten obrázek skrývá. Ten obrázek vypadal asi takto. Církev je nemocnicí pro hříšné, ne klub pro svaté. Když začínám nějakým způsobem ztrácet fokus na to, co je důležité, tak jsem si asi v několika posledních měsících asi třikrát tenhle ten obrázek otevřel a znovu jsem si říkal, jsme nemocnicí pro nemocné. Jsme místem, kde musí mít místo lidi, kteří mají určitou potřebu. Nejsme klub, kde se schází svatí lidi. A to neznamená, že všechno v církvi napneme k evangelizaci a budeme furt chodit na ulici a tak dál, ale znamená to, že bychom měli mnohem více pozornosti věnovat tím směrem, že se budeme zamýšlet nad tím světlem a nad tou solí. A jakou chuť přináší náš život. Farizové uviděli a řekli, uviděli, že Ježíš jedl s celníky a hříšníky. Celník, to byla špína. Hříšník, nevím, kdo to byl, to mohl být kdokoliv, ale mohly tam být prostitutky, mohly tam být, já nevím. Co já vím, pomožte mi. Co? Zloděj, homosexuál, já nevím. Jedl s lidma, kteří byli společensky nepohodlní. A farizové jako vercí frajeři se na to podívali a řekli jeho učeníkům, jak to, že váš mistr s nimi jí? A Ježíš se na ně podíval a řekl, víte co? Lékaři nepotřebují zdraví, ale nemocní. Nepřišel jsem pozvat spravedlivé, ale hříšníky. To neznamená, že když jste silný křesťan, že najednou se o vás Bůh přestane zajímat. Ale znamená to to, že Ježíšova velká touha je vidět spasené lidi. Vidět celý svět spasený. To se nám asi nepovede, ale je to velká touha Božího srdce. A teď jsem byl na své první pastorálce na sjezdu pastorů, mluvilo se o myšlenkách o probuzení a různí lidé tam mluvili o různých místech. Rusko, Sibiř, Ukrajina, Afrika, Čína, Austrálie, Argentina. Martin něco trošku o tom dneska říkal, jak ten pastor málo čural. A všude to bylo úplně jinak. Někde to byla profesionalita. Někde ta církev byla tak srozumitelná a tak profesionální, že tam člověk prostě, a tak real prostě, že tam člověk chtěl být někde, lidi stáli na ulicích s transparenty, Ježíš tě miluje. To jsem si říkal, no dobrý, tyjo, tohle bychom udělali jednou a asi bychom si řekli, hele, kámo, já už tam jít nechci, prosím. A fungovalo to. Jinde kladli hlavní důraz na osobní svatost a hodně modliteb. Jinde hlavně osobní evangelizace, kdy se prostě lidi zbližovali jeden na jednoho. A ty myšlenky a důrazy byly jiné, ale jedna věc byla stejná. Ta církev byla otevřená směrem ven a ty lidi v těch církvích bolelo, že viděli umírající svět okolo nich. A já budu teďka velmi upřímnej
A řeknu, že si myslím, že často, nebo někdy, a někdy možná často, je nám umírající svět okolo nás úplně ukradený. Přiznáte to někdo? Komu je někdy ukradený umírající svět okolo vás? Komu není nikdy ukradený? Církev byla solí a byla světlem. A já nevím, co funguje v České republice. Nevím to, protože kdybych to viděl, tak to děláme na plný pecky. Ale věřím, že tady musíme začít. Učit se to, co znamená být sůl a být světlo. Jak se díváš na svoji mládež, možná na těch pár lidí, který je ve tvém městě? Já chci říct svým mládežníkům z Brna, co jste tady. Chci vám říct, že naše mládež, Connect, že chci, aby jsme pracovali na tom, abychom byli více a více nadějí pro naše město. Jsme tady v Brně, Brno je velký, a to víc práce bude, ale já chci, aby jsme byli nadějí pro město. Nejdřív budeme nadějí pro svoje okolí, ale věřím, že se jednou dostaneme tam, že budeme nadějí pro celé město. Jak jsem říkal, máme tu 80 tisíc studentů a Connect neexistuje proto, aby jsme se tu svatě scházeli. A doufám, že to tak nikdy nebude. A doufám, že budeme nemocnicí pro hříšné a pro ty, co to potřebují. Já chci pozbudit všechny z vás, abyste přemýšleli nad tím, jak nasměrovat vaši mládež tak, abyste byli místem, kam může přijít kdokoliv, kdo má potřebu, kdo má problém a najít tam domov. A jak na to teda? Nechci mluvit teďka o probuzení. Někteří lidi si říkají, pojďme se jenom modlit za probuzení a očekávat to. Ano, dobře. Bůh někdy dělá zvláštní věci a ty chci taky vyhlížet. Ale já zoufale nechci, aby se pro nás myšlenka probuzení stala omluvou pro to, abychom čekali a nic nedělali. Nechci, abychom založili ruce a řekli, Bože, sešli probuzení. Jdeme na mekáče. A teď budeme čekat, že se nám sem nahrne prostě 1000 lidí a najednou budeme velká mládež. Chtěl bych dneska směřovat tomu, abychom to světlo, co máme a kterým jsme, roznesli všude tam, kam jdeme. A mám za to, že v dnešní době je způsob, o kterém já jsem slýchal, nevím, co, o čem jste se slýchali vy ve vašem dětství, ale já jsem slýchal vždycky takovou větu, že kolika lidem si tento týden řekl o Bohu? Řekl si tomu člověku o Bohu? A já mám trošku za to, že tohle to v dnešní době přestává fungovat. Protože slova se stávají strašně lacinýma. Dneska jsou lidi rezistentní, odolní vůči slovům. A jasně, že potřebujeme sdílet Ježíše Krista našimi slovy. Samozřejmě. Jo, samozřejmě to nejde dělat, když člověk mlčí, že když nic neříká někdy. Ale někdy byste se divili, jak to jde dělat, když člověk nic neříká. A tak když někomu dneska řeknete, Ježíš tě miluje, nebo Bůh existuje, úžasný, tak to někdy může být jako ta nejlacinější fráze, jak když surfujete po internetu a najednou vidíte tu blikající rámeček, jste tisící návštěvník, vyhráli jste 1000 euro, klikněte sem a vyberte si svoji výhru. Asi tam nikdo neklikáme, že? A už to ani neregistrujeme, protože víme, že to je fake. Lidem dneska slova nestačí. A dostáváme se k takovému konceptu laciné lásky a laciné milosti. Víte, že boží láska a boží milost může začít znít i v církvi lacině, pokud ji neumíme převést do činu? Pokud budeme mluvit o boží lásce a boží milosti, ale nebudeme ji projevovat v činech, tak vám řeknu tajemství, my sami tomu přestaneme věřit. Protože neuvidíme lidi, kteří to dělají. Pokud v takovém prostředí budete dlouho, tak vás to velmi pravděpodobně oslaví vaši víru a možná o ní úplně přijdete. Nechci, aby se z milosti a z lásky staly laciné slova, protože ty slova v sobě nesou akci, nesou činy. Ježíš tě miluje, pro mě znamená, že pro toho člověka budu se snažit udělat maximum toho, co jde. Ježíš tě miluje neznamená, že mu to jenom řeknu. Pokud mu chci skutečně dokázat, že ho Ježíš miluje, potom on potřebuje vidět Ježíše ve mně. A to je možný jenom činama. A lidi jsou podezřívaví, nevěří a hlavně
každý Čech něčemu věří a většinou si vybere, je to jak jsme jeli se Stevem v autě, on mi říkal, je to jak v bufetu. Člověk prostě přijde a vybere si prostě tamhle z toho něco, z buddhismu něco, tamhle se mi něco líbí a nandá si na talíř prostě a vytvoří si mix svojí víry, která se mi líbí. Takže mluvit o něčem nadšeně, to není tak těžký. Můžeš věřit třeba v lítající koberec a mluvit o tom stejně nadšeně, jako někdo jiný mluví o Ježíši. Normálně prostě jsem si říkal, že tohle, jak si někteří pastoři kazatelé dělají takový ty svoje quotes, jakože prostě tohle to řekl ten a ten. Jsem si říkal, že tam bych si mohl dát svůj quotes. Můžeš věřit v lítající koberec a mluvit o tom stejně nadšeně, jako někdo jiný mluví o Ježíši. Pokud to bude jenom v rovině slov, potom tam bude nadšení, ale budou tomu chybět činy. A slova jsou fajn, ale dovedou více spíš zranit, si myslím, než přinést dobrého. A přinést dobré dokážou pouze ve spojení s důvěrou. S důvěrou. Já mám kamaráda, který ho znám roky. A než se ten kamarád otevřel pro Boha, to bylo tak dlouho. To bylo tak dlouho a já jsem i před ním několikrát selhal a dělal jsem věci, které nebyly OK. Ale vždycky jsem, když vám chci spolu, když se vám tohle to stane a selžete před svýma kamarádama, buďte, mějte odvahu a zajděte za nima a řekněte sorry, tohle to není ten směr, kterým jsem se v životě vydal, tohle to není tak, jak chci žít. Nebojte se postavit za vaši chybu. Já jsem tehdy za ním přišel a řekl jsem, já jsem to včera nebo předevčírem pokazil a tohle to není to, co chci, abys na mě viděl, pokud přemýšlíš nad Bohem. To byla moje chyba. Ale trvalo roky, než se ten kámoš nějakým způsobem otevřel na Boha. A pak přišel moment, kdy když měl problém, tak mi volal. A já jsem byl první člověk, kterýmu on zavolal. A on měl prostě takový duchovní problémy, že měl pocit, že na něho, nebo neměl pocit, ale v autě na něho sahala na nohu chlupatá ruka černá a měl myšlenky na sebevraždu a prostě byly to docela seriózní věci, nic úplně příjemného. Měl depky a nikdy je neměl. Byl úplně v pohodě. My jsme se za ním přišel a řekl jsem mu, kámo, já se za tebe můžu modlit, ale jedinou svobodu, která bude ultimátní, může získat v Ježíši. A já jsem se modlil předtím, než jsem tam šel a říkal jsem, Bože, prosím tě, otevři prostor, aby on mohl prostě tě přijmout do svého srdce. A on mi řekl, víš, já jsem nad tím přemýšlel nějakou dobu a já prostě věřím tomu, že to funguje, já chci přijmout Ježíše do svého srdce. Tak jsme se nejdřív modlili a modlitbu, jak se tomu říká, modlitba spasení. A prostě se rozhodl přijmout Ježíše do svého srdce a potom jsme se modlili tady za tyhle ty bubákoidní věci, aby to prostě přestalo. A bylo to velmi krátce, jsme se modlili. A on mě potom psal nejenom teda, že to od té doby skončilo v jeho životě, což je jasný, protože Ježíš Kristus je prostě mocnější než jakákoliv moc temna. Nejenom, že to skončilo, ale on se ten večer tak smál, že jeho babička mě chtěla třikrát volat, co jsem mu dal za drogy. A on jí prostě vždycky říkal, ne, babi, tyjo, nevolej mu, on mi nic nedal. A oni, prosím tě, ne, oni tě něčím otrávili, ty jsi úplnej blázen, tyjo. A prostě oni si seriózně doteďka si myslí, že jsem mu ten večer dal nějaký drogy. Ale byl to jenom Ježíš. A to, co jsem chtěl říct, je to, že ten vztah si zasluhoval, možná i některé vaše vztahy si budou zasluhovat roky, než vám člověk začne věřit natolik, že si skutečně otestuje, že váš život stojí za to. A že se chce vydat tou stejnou cestou, kterou jste se vydali vy. U něho to trvalo roky. A teď se za něho modlím, protože není v úplně jednoduché situaci, ale já vím, že on ví, že ví. A vím, že se jednou rozhodl a vím, že už mu nikdy nic nedokáže, že Bůh neexistuje, že nejedná, že není živý. A není to nic velkého světoborného, mluvím o obyčejném životě, který bude prostě jenom odrážet Ježíšův charakter a radost ze vztahu s ním. Chci vás povzbudit vás všechny, kteří si připadáte, že neumíte mluvit a neumíte se vyjadřovat to dum. Nemusíte to dělat. Žijte obyčejný život, ve kterým ale bude světlo. Žijte obyčejný život, ve kterým budete solí, která bude cítit. Někdy to jde bez slov. Často to jde bez slov. Sůl a světlo.
Jakub 2, 14 až 17. Co je platné, moji bratři? Říkali někdo, že má víru, ale nemá skutky. Může ho taková víra zachránit? Budou-li bratr nebo sestra nazí a budou mít nedostatek denní obživy? Někdo z vás jim řekne, odejděte v pokoji, zahřejte se a nasyťte se a přitom jim nedáte to, co potřebují pro své tělo. Co je to platné? Tak i víra, nemá-li skutky, je sama o sobě mrtvá. Někdy tohle děláme, říkáme si, nechceme si připustit, že jsme tomu člověku měli pomoct a pro něco pro něho udělat. A řekneme si, já jsem mu řekl přece o Ježíši a dokonce jsem mu třeba i dal 20 korun, jako jo. To je někdy, peníze můžou být i výmluva, prostě, že je to jednorázový. A někdy prostě, když se vám nechce investovat víc, nechce se vám investovat čas do lidí, kteří prostě, máme pocit, že by nám to vzalo nějakou část, já nevím, našeho času a nemluvím o tom, že prostě jste teďka strašně přetížení a ještě do toho musíte přemýšlet, s kolika lidmi budete trávit čas. Ne, jenom nad tím přemýšlejte lehce. Přemýšlejte nad tím, kolikrát v mysli prostě úplně vykašlem se na tu myšlenku, že bychom udělali něco víc, než jenom mluvili. Že bychom udělali něco víc, než že bychom se třeba za svou víru dokázali postavit slovama. Že bychom udělali něco víc, než že člověku, který seriózně potřebujeme pomoct, že bychom ho třeba víc než jenom utěšili slovama. Utěšení je hrozně důležitý, ale oni někdy lidi potřebují i něco víc než utěšení. A já mám tady jeden příklad, já jsem se Honzíka ptal, jestli ho můžu použít a on mi řekl, že můžu a nebude muset nic dělat. Honzíku, můžeš prosím tě stát. Honzík přišel na naši mládež, je to minulý rok nebo ne? Minulý rok, dobrý, díky, nemusíš stát, v pohodě. Už stejně všichni ví, kdo seš. A Honzík před rokem a Honzík dneska, to je prostě, to je něco úplně jiného. Já jenom můžu vidět pohled v jeho tváři, říkám mu Honzíku, ty jsi úplně jiný člověk, Bůh tě prostě vytáh. Bůh tě vytáh. A možná, kdybyste se ho zeptali, tak možná by vám řekl, že čas s lidma, osobní čas s lidma, kteří s ním byli a kterýma se sdílel a kterým se někdy frustroval a kterým prostě si někdy stěžoval a říkal jim, jak je to na prd. Takže ten čas s lidma s ním pro něj byl klíčový. Je to tak? Ten čas s lidma pro něho byl klíčový. Čas s lidma. Ne, Honzíku, Bůh ti žehnej. Už musí mít a už jsem pryč, aby náhodou něco nechtěl. Honzíku, doufám, že se ti daří dobře a už přemýšlím, ty vogo, kam půjdu a co udělám a už mi jede šalina. Čau. Čas s lidma je extrémně důležitý. Asi někdy říkám, co by se dělo, kdybychom uměli investovat čas do lidí a kdybychom přestali se starat o to, jací jsme nebo nejsme a místo toho si řekli, jsem světlo, jsem sůl, tak půjdu dělat něco pro to, abych zůstal solí, která solí a která je slaná a nepřikrýval to světlo. A já jsem včera nad tím ještě přemýšlel, na pastorálce jsem šel ze sálu na pokoj a přemýšlel jsem nad naším městem, nad těma 80 tisíci studenty a prostě mi začaly té slzy. Protože najednou, jak kdybych pocítil prostě část té boží bolesti nad tím, že se naše město řítí do záhuby a já teď proto nejsem schopný nic velkého udělat. A bylo mi to prostě celý najednou hrozně líto a říkal jsem si, Bože, prosím tě, udělej něco. Někdy se modlím, Bože, dej nám Brno. Nevím, jak se nám to podaří, nevím, co bych dělal, kdyby nám sem přišlo 200 lidí. Ale Bože, prosím tě, udělej něco, použij si nás. Nevím, jestli jste někdy měli ten moment, kdy prostě najednou situace kolem vás, která normálně vás nechává netečnýma, tak najednou jste brečeli za lidi, který ani neznáte. Najednou jste jeli, třeba já jsem měl šalinou a začal jsem normálně brečet, protože jsem viděl najednou prostě, a to nejsou emocionální výlevy tady tohleto. Já nejsem emocionální prostě kyblíček, který se vylije vždycky, když je plnej. To je dobrý, to je. Někdy ze mě vylítávají věci a ani nevím, jak jsem na to přišel. Ale to prostě musí vypůsobit Bůh. Najednou prostě někde jste a najednou Bůh se vás tak dotkne, že vy prostě si říkáte, do pidle, to takhle přece nemůže zůstat. A já si myslím, že je nesmírně důležitý, abychom dokázali být napojeni na tuhletu boží notu a dokázali vidět věci jeho očima a dokázali vidět umírající lidi jeho očima. Já si říkám, od čeho tu jako církev jsme, pokud nebudeme naději pro umírající svět. A taky někdy mám prostě období, kdy mi je to ukradený.
fackuju se a říkám si, kámo, vrať se nazpátek. Do té boží blízkosti, kde všechno dává smysl. Potřebujeme přijmout boží břemeno do našeho srdce. Boží břemeno, který tam bude tlačit, který tam bude lehce tížit a nedá nám zapomenout na to, že náš svět je strašně nemocný. Takový boží břemeno přijal Nehemiáš. Nehemiáš, úplně začátek té knihy. Příběhy Nehemiáše syna Chakaliášova. V měsíci Kislevu 20. roku, když jsem byl na hradě v Šušanu, přišel Chanani, jeden z mých bratrů s muži z Judska. Zeptal jsem se jich na Judejce, na ty zbylé, kteří ušli zajetí a na Jeruzalém. Řekli mi, ti zbylí, kteří zůstali tam v té krajině a nebyli zajati, jsou vystaveni veliké zlobě a potupě. Jeruzalemské hradby jsou pobořeny a brány zničeny ohněm. Když jsem slyšel ta slova, usedl jsem a plakal. Truchlil jsem několik dní, postil jsem se před Bohem nebes a modlil se k němu. Já vám to zkusím přiblížit. Je to, jak kdybyste jeli, dejme tomu, jeli prostě, nebo ještě jednou. A jeli byste na dlouhou dovolenou a jeli byste třeba na Seychely do pětihvězdičkového hotelu. On byl v Šušanu prostě na Královském hradě v obrovském přepichu. A teď si představte, že jste na Seychelách, ležíte na lehátku, takhle drink, nějaký váš oblíbený, nealkoholický samozřejmě, a ležíte tam a prostě všechno je v harmonii, všechno se má, máte se dobře. A najednou někdo přiběhne a řekne, víš to, tvoje město je pobořený a křesťani tam byli rozehnaní a je tam pronásledování, útočí tam nepřátelé. Co byste si řekli v tu chvíli? Po dlouhý dovolený, kdy tam jste. To je mi líto. So sorry, guys. A dali byste si selfie a šup s tím na Instagram. Hashtag pohoda, hashtag Seychely, hashtag terapie, já nevím co. A takovýhle situaci Nehemiáš byl a najednou se v něm něco pohnulo a on sedl a usedavě plakal. A nakonec to skončilo tak, že šel 2000 kilometrů z toho Šušanu, šel, ten je někde v dnešním Turecku, šel do Jeruzaléma a šel s tím něco udělat, protože mu to nedalo spát. A zase to nebyl emocionální výlev. To nebylo, že on by byl tak velký patriot, že teď najednou můj Jeruzalém, tam se s ní něco těžkého děje, tak já půjdu 2000 kilometrů. Ne, to způsobil Bůh. A já jsem teďka na tohleto téma kázal v Bratislavě a mám to poslední dobu hodně na srdci, že my jsme schopni být úplně neteční k božím věcem, ale záleží, na jakém místě se nacházíme právě. Protože jsme schopni vnímat boží bolest za ztracený lidi, jsme schopni vnímat náš ztracený svět jedině tehdy, pokud jsme v boží přítomnosti, pokud se díváme na věci z jeho pohledu. A proto já se nakonec tady týhletý session budu modlit, aby vám dneska Bůh odkryl, jaká je duchovní realita, možná vašeho města. Možná jsou tady lidi, kteří mají břemeno za celý náš národ. Budu se modlit, aby vám to Bůh odkryl, protože můžeme tady o tom stokrát mluvit. Ale pokud Duch Svatý vám neukáže tu realitu z jeho pohledu, tak zůstaneme neteční a řekneme si jenom, to mě mrzí. My potřebujeme být dotknutí Bohem. Potřebujeme, aby nám Bůh ukázal, jak na tom skutečně je naše město. Jak na tom skutečně je naše okolí. A Nehemiáš se tehdy ptal na jednu jednoduchou otázku. Dominovala v jeho mysli otázka. Co se děje s Jeruzalémem? Jak se má Jeruzalém? A já se tě teďka zeptám jinak. Jak se má Brno? Jak se má Praha? Jak se má Vyškov? Jak se má Olomouc? Jak se má Karvina? Jak se má Uherský Brod? Jak se mají vaše města? Pouze v boží přítomnosti můžeme vidět, jak věci jsou a můžeme vidět naši generaci, generace našich tatínků, maminek, jak se řítí do pekla, do ohnivého jezera. A někdy se možná zamýšlíme nad tím, že si říkáme dobře, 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 ale já jsem schopný rychle zahořet a potom hrozně rychle zhasnout. Já někdy zasvítím, ale pak hrozně rychle zhasnu. A teď vás trošku ještě vydepkuju. Vaše generace Z, generace těch z vás, kterým je 15 až 18, četl jsem o vás článek, který byl mimochodem velmi pravdivý, protože i věci na mojí generaci se děly, ale to nebyla žádná novinka pro mě. Charakteristika vaší generace byla, že žijete v extrémech. Jeden den na maximum
Vždycky je tam nějaký maximum. Jeden den na maximum nahoru a strašný hype. A další den úplně strmá jízda dolů a totální rozbití a crash. Prostě jeden den tak, nebo dva dny tak, konference, yes, ty vogo, jdeme změnit svět. A další den prostě totálně nějaká blbost a říkáme si, no tak když už jsem se v tom trošku namočil, tak už tam skočím celý, takže pak tam skočíme do té špíny celý a chvíli se tam válíme, pak si říkáme, tak už bych asi mohl stát, tak zase něco, pak nám promluví někde nějaký slovo, tak zase jsme chvíli v hypu a potom zase se něco stane. A vaše generace je velmi extrémně zaměřená na jednorázové prožitky, jednorázové akce. Trošku vám možná chybí stálost a stabilita. A já vás chci pozbudit, abyste budovali pevný základ a uměli se učit ze svých chyb a netrestali se za vaše vlastní chyby, když vás Bůh nechce trestat. A neváleli se v tom bahně ani o vteřinu díl, než potřebujete. A než je to nutný. Pamatujte na to, že všechno, co děláte, co o sobě zveřejníte a jak se zachováte, utváří lidem obraz Krista. A do téhle zodpovědnosti se vám někdy nejde, ale víte co? Křesťanský život nejde žít napůl. Pokud jste řekli, rozhodl jsem se jít za Ježíšem už nikdy zpět, tak je to all in. Sázka na jednu kartu. A ta karta má jednu stranu a druhou stranu. A ta zodpovědnost, jakkoliv tohle je sprostý slovo pro vaši generaci, ta prostě je v tom. Je v tom. Si budu možná trošku protiřečit, ale až tak nebudu. Možná si říkáte, jak to udělat, abych překonal tmu v sobě. A já dneska nechci mluvit o tom pevném základu. A proto vám dneska dám, jakkoliv je důležitý pevný základ, tak vám dám dneska jiný východisko. A už se blížím ke konci. A dávám jiný východisko a chci říct, že vykašlete se na boj s tmou, a soustřeďte se na světlo. Co to znamená? Vykašli si teďka na to, že někdy rychle zasvítíš a pak rychle zhasneš, ale prostě a jednoduše na to jdi z jiného úhlu a pros dneska Boha, aby ti ukázal duchovní realitu okolo tebe. Aby ti ukázal skutečnou podstatu věcí okolo tebe. Aby si byl schopný vidět, schopný vnímat, v jakém stavu jsou věci okolo tebe, a aby si začal vnímat to boží břemeno. A budu se modlit, aby to, že jsi ho dneska zažil, aby to v tobě vydrželo. Abyste byli schopni vidět situaci lidí okolo vás a to, v jakým zoufalým stavu je náš svět. A ono to není rychlý, ono s tím nejde nic dělat rychle. Ale někdy si zkouším se někdy zamýšlet nad tím, jakou obrovskou cenu má duše. Jedna duše lidského člověka. Jakou obrovskou cenu má jedna věčnost. Věčný život, který buď to skončí v nebi nebo v pekle. V ohnivém jezeře. Pros Boha dneska, aby ti otevřel oči a ty jsi viděl, v jakém stavu je tvoje okolí. Pros Boha o to, aby tě to nenechalo v klidu, protože to je motivace, kvůli které je člověk jít schopný a lidi kvůli tomu chodí na misi a nechávají se tam umočit a zabít, pokud je povolá Bůh. Prostě kvůli tomu, že nemůžou jinak, že prostě ví, že chcou nasadit svůj život proto, aby možná na nějaký odlehlý části světa pár lidí poznalo evangelium. A někdy možná obrátí dva lidi a pak je zabijou. Can happen. Lidi prostě proto jsou schopní položit svůj život pro Ježíše. Protože mají to břemeno a vidí to. Já se modlím, abychom my to dneska viděli. Chci vám říct jednu takovou lehce depresivní věc nakonec, abych to dobře uzavřel. Jestli ty nepřineseš Ježíše skrze svůj každodenní obyčejný život lidem okolo tebe, možná to za tebe neudělá nikdo jiný. Možná ty jsi jediný člověk, který může přinést světlo lidem okolo tebe. To ti neříkám, abych tě vydepkoval, aby ses každý večer přemýšlel, jestli s náhodou někoho neminul. Ale říkám to proto, abychom možná trošku víc pochopili, co je naší podstatou, co je naší DNA a proč tu vlastně jsme. Že tu nejsme proto, aby jsme přežili, ale nějak dožili. Tu jsme proto, aby lidi okolo nás viděli Boží slávu na nás, aby viděli Ježíše, který je v nás. Souhlasíte s tím? Poprosím Vojtu, budeme se teďka modlit a můžeme tady normálně zhasnout.
aby jsme navodili tu správnou atmosféru. Já někdy, když je výzva, tak já to někdy rád úplně zabiju a utnu, protože nemám rád emocionální výzvy a tak ani dneska nechci, abyste dělali emocionální výzvu, protože to, že jsem teďka nějakým způsobem se vás něco v tom dotklo, to na nic není, že tady dneska budeme juchat a zítra už to bude jinak. Já chci, aby dneska, pokud skutečně chcete změnu, tak abyste dneska prosili, Bože, prosím tě, dej mi vidět věci tvýma očima, a Bože, prosím tě, dej mi břemeno, který mi nedá v tom dobrým slova smyslu spát. A pokud o to stojíte, pokud o toto chcete poprosit, pokud chcete být ready to shine, tak pojďte vstát, ale klidně prosím vás, ostatní seďte. Kdo nemáte, není to teďka úplně ta vaše touha. Je to úplně v pohodě, pokud budete sedět. Klidně půlka lidí zůstane sedět, tak zůstane sedět, to je v pohodě. Stoupněte jenom tehdy, pokud budete chtít. Není nutný, aby jsme stoupali všichni. Chci, abyste to mysleli fakt vážně. A pojďme se teďka modlit. A prosím vás, jak se budu teď modlit. Modlete se vy sami a vy sami to Bohu řekněte. Řekněte, Bože, toužím vidět věci tvýma očima. Toužím cítit to tvoje břemeno. Toužím plakat nad svým městem. Toužím brečet za lidi, který možná ani neznám, za svoje spolužáky, za svoje kamarády. Toužím, aby ty jsi mi dal na srdci něco, čeho já možná sám vůbec nejsem schopnej. Někdo má soucit takovej víc vrozenej, někdo z nás je víc kamenej, ale věřím tomu, že Boží působení nenechá žádný srdce úplně kamenný. Já jsem člověk, který je spíš z těch kamenějších. A když přijde Bůh, když ukáže najednou ten stav toho světa, tak já prostě roztaju. Pojďme zvednout ruce k Bohu, těm z vás, kdo to nedělá problém. A není to nic magického, ale a je to takové prostě znamení a poddanosti a zároveň očekávání toho, že něco od Boha přijmeme. Pane Ježíši Kriste, já ti děkuju za tyhle ty superový mladý lidi, kteří tady dneska jsou. Děkuju ti, Ježíši, za to, že jsi nám dal něco víc a že pro nás máš něco víc, než jenom nějakým způsobem to tady přežít na té naší mládeži, snažit se trošku svědčit a snažit se úplně se od tebe nevzdálit a nějakým způsobem to jako doklepat. Bože, díky za to, že život s tebou je život, který dává smysl, který je o radosti, který je o hlubokém smyslu, pane. Já tě prosím, aby si dneska nám ukázal, pane, jaká je realita. Aby si nám dneska, Bože, ukázal stav našeho města, pane, našich kamarádů, Bože. A prosím tě, aby nás to nasměrovalo tím správným směrem, Bože. Abychom se dneska mohli rozhodnout začít znova budovat ten pevný základ. A ten all-in, co jsme vsadili, tak nechat růst věci, pane, které jsou důležitý pro to, abychom měli tu stabilitu a dokázali svítit a svítit a svítit, Ježíši. Prosím tě, pomoz nám neschovávat to světlo, pane, pod nádobu. Pomoz nám, Bože, aby jsme nestráceli slanost. Pomoz nám, Bože, pokud možná stav v našem sboru nebo v naší mládeži je takovej, že je tam takovej trošku hustý vzduch a řeší se věci, pane. Prosím tě, abychom s láskou tady tomuhletou mohli říct ne. Mohli se trochu víc podívat směrem ven. Abychom, pane, mohli trochu víc být nadějí pro tenhle ten svět, Bože. Prosím tě, vrý to dneska, zakoduj to dneska do naší DNA. A tak se sami sebe začneme vidět, že jako církev máme být nadějí pro umírající svět, Ježíši. A prosím tě, veď nás k tomu a ukaž nám to a pomož nám v tom a dej nám to břemeno, Bože. A každému dej to břemeno za něco jiného, Bože. Za to, co ty pro něho máš. Možná za jednoho člověka, za jednu sousedku, možná za jednu kámošku. Možná za Evropu, pane, já nevím. Ke každému mluv, pane, individuálně tak, jak to potřebuje dneska. A dej nám vidět, pane, dej nám rozumět. Dej nám cítit, jaká je tvoje láska, pane, k tomuhle tomu ztracenému světu. Dej nám ji zažít, pane, a dej ta zkušenost nás promění, nasměruje. Vyšle, pane, tím správným směrem. Chvála tobě, pane. A modlím se
tak se chci prorocky modlit za tuhletu generaci, Pane, aby byli připraveni zářit kamkoliv, kam půjdou, Pane, aby byli schopni podpořit, Pane, svoji lásku činama a vším, co budou dělat, Pane, aby vůně jejich života byla krásná, Pane, aby byla lákavá pro nevěřící lidi, Pane, protože beznaděj nejde zakrýt, beznaděj nejde sfejkovat, Pane, a ty jsi naděje. Ať je naděje z nás cítit, Pane. Ať jsme lidi, kteří jsou proměněni a kteří jsou tak slaní, že když někam přijdem, tak to hnedka bude mít jinou chuť, Pane. A možná beze slov, ale jenom tím, jací budeme, Pane. A tím, že necháme to světlo, kterým si ty sám svítit. Chvála tobě, Ježíši. Tohle to nemáme v programu, ale já bych chtěl poprosit. Je tady lidi na sestava, nebo není? Je tady lída? Nebo není? Nevidím. Dobře, nevadí. Tak tohle to neuděláme. Ale budeme ještě jednou večer, už jo. Pojďte prosím vás dopředu, její sestava. A pojďme ještě jednou zaspívat We are the light of the world. Pojďme zaspívat tu chválu, kde se zpívá, že jsme a světlo světa a město nahoře. Pojďme to vyznat před Bohem, protože teď pokud jste něco přijmuli, teď pokud jste se rozhodli, pojďte to vyznat, protože slova mají moc a vyznání má moc. Vyznejte sami o sobě, já jsem světlo světa, já jsem město nahoře. Nech světlo zářit.
jo, super, som to len ja, lebo aj vy máte pocit, že tento večer len graduje a graduje a graduje a ide to úplne k najlepším veciam, ktoré nás čakajú ešte dnes večer, na čo sa super my tešíme a verím tomu, že aj vy. A teraz nás čaká prestávka.